večer. Dobrý večer. No pak to tady máme za děti podíl. Pojďte dál. Pojďte dál. Dobrý večer. Dobrý Dobrý večer. večer. Dobrý Tady večer. máme dvě slečny. Market, pojď. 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 Tak se podíváme do knihy. Co tady pojď o těch sem, dětech pojď. máme. Kniha hříchů. Tak. Tak, máme tady Markétku, že jo? Pojď ke mně. A ta druhá holčička je Tereska. Tak Markétko, Tamhle. tak jak to je s tebou? Markétka někdy odmlouvá. A je držkatá a surová. No to je teda ostuda. Dobrý večer. Markétko, je to pravda? Je, že? Ale to bys neměla dělat, že ne? Napravíš to. Ale taky musíme pochválit Andílku. Uklízíš si hračky. To málo dneska děti dělají, že si uklízejí hračky. A chová se hezky k sestřičce Kačence. Ale co je důležitý, čistíš si zoubky. No, to vy v pekle neděláte, že přece? No jo. Podívej, už čertovi tak nevoníš. Byl radši špinavý. No jo. A teď tady máme Teresku. No, Teresko. Jak to máme s jídlem? Co? Ty breptáš u jídla, že? Ale u jídla se co? Nebleptá a hamá se, že jo? No. U nás si budeš moc breptát. A povídá, i když nemá, víš? Ale teď se jí nějak moc mluvit nechce. Poslouchej. Poslouchej a nebuď. A rozcapuje se. No to je ostuda, taková velká slečna, ona se rozcapuje. Nebude poslouchat. A co ve školce? No, moc dobrý ne teda. Ty neposloucháš paní učitelku. Jo. A nechceš se sama co oblékat, že? To se neumíš oblékat, taková veliká holčička. Já se umím sama oblékat ve školce. A doma ne? Jo, taky. Jo, no tak to je dobře. Já, vy? Špatně. U nás se nebudeš muset oblékat. A ukaž nám ručičky, ty si je pěkně oždivuješ, viď? No, To je taky ostuda, ale. No. neboj se, poslouchej Mikuláše. A ty jsi taky záškodník pěknej, viď? Ty přenášíš věci a už je nevracíš, co? To by se nemělo, ale když si přece něco půjčíš, tak bys to zase měla vrátit tam, kde jsi to vzala, ne? Co? Je to tak? A co s tím hamáním? Tobě nechutná, co ti maminka ve školce uvařejí? Ne jo, a co bys ráda jedla? Jenom Čokoládu. čokoládu. No a to My máme spoustu čokolády u To by nás. čerte měla zkažený zob. No právě. Zkažený zoubky, fuj. To by nevypadalo hezky. Ukážeš Ale nám Andílku? zoubky? Ukážeš zoubky? No, to by bylo škoda to zkazit čokoládou. Ale Andílku máme tady jaký klady nějaký. Ano. Ráda umývá nádobí. A sama si uklízí. A co je důležitý, je hodná na malou sestřičku. Víš, máš ji ráda. To je dobře. To je dobře. A umíš recitovat básničky určitě, viď? Jo. Tak to je hezký, to nám pak nějakou předvedeš, nebo řekneš. Ty dáš taky do hospody na pivo. To by se líbil hospodě s tátou. Jo. No tohle. Řekni na kole, viď? Na kole jezdíte do hospody, jo? Jo. A to by se tam líbí. Je tam kouřej, ne? Tam jak v pekle. Smrad. Že tam je smrad v ty hospodě, co? Ne. No, když tam kouřej. Ty oni si mě tam rozmazlujou, že jo? Jo, takhle. Oni ti tam kupují čokolády, že? Ne. Co ti kupujou? Myši. Myši My gumový, bychom že si jo? tě v pekle taky rozmázli. No. A taky tam máme myši, krysy. Ale... Tak.
slovo. Tak jak to bude s tou básničkou, tak řekneš nám nějakou Řekneš básničku. básničku. Tak. Tak se dívej a říkej. A nahlas. Mikuláši, Mikuláši, kdo to tady děti straší, kdo tuží dížetě zem a kdo s tebou přišel sem. Lohatý, černý čapatý. No to bylo hezký. Tak a co Pěkný. ty Březno, taky umíš básničku nějakou nebo písničku? Co? Tak spolu. Tak to slyšíme. Nahlas. Budou sladké obědy. No to je hezký. Tak Andílku, já myslím, že bys mohla nějaký dárečky nadělit. Nadělit. Dlouhej, no. A je celý kožichový. Jo, Určitě. taky jde a jestli dá Ježíškovi dopis. Hodně To to Andílek, Andílkovi. to Andílek předá. Tak. Předáme hned večer, až dorazíme. Tak a podívejte se, kolik já tady mám pro vás dárků. To my Aha. už nemáme žádný děti, dáš všechny Ne, ne, dárečky. ne. Tady už jsou všechny děti. Jak příští rok to Jak řekneš? Děkuju. Tak. Teda. Tak nashledanou a buďte hodný, jo. Budete hodný. Budeš hodná? Jo. Tak nashledanou. Nashledanou.